Otoč se. Mě si to fotilo. Měl jsem zamknout auto. Nevíš, máme tam doklady, máme tam peníze. Co? To je chatě, on tady jezdil, takový tlustý pán tady jezdil. No musí. Měl v době 50, tak je to 30 let, nebo... To jsou jeho děcka, nebo to prodali. Jo. No, to je pionýrka chatka. Jo. Ale hele, oni to možná koupili. Je to stejný ten. Jo, je to stejný styl. Aha, ale to obsali. No? A nebo to obsali. Ale je to krásné dělat. Tak se postav někde, ať Ukaž, nefotíme. já tě vyfotím. No, už se otoč. Tady je krásný. Tady to mělo stát. Tady to mělo stát, ta chata, no. Ježiš, tady je krásný. Hele, tady je nějaká tabula. Krásné. Úžasné. No už to je tmavé jakési. Ale on to chytne najednou, zkus do země a zvednout to. A pomalu to. Nechytne to, jas? Jo. To tady píše. Příroda se neponáhla a predsa se všetko stihne. Hento je velká fatra, hent je velký Manín, ten kopec. Velká fatra, malá fatra vlevo, prostředek je velká a Strážovské vrchy jsou tam. Takhle. Jsem rád, že jsme sem zajeli. Jo, já už jsem sem chtěla dávno jet. Protože to člověk si řekne příště a ono příště, víš co, jako toho času taky nemá. Jo, tady je krásný výhled, no. A ta pionýrská chatka tady byla. Ale jsme se moc nechodili, protože tady bylo louka, vysoká tráva. A takový starší pás, co tam a v podstatě šel na hlouby a se nic tam nepodíval. Odnesl lampu, když jsme tady byli, tak přišel, pozdravil a jasně se kdyby jsme se vracali. To je myslím za studna tahle nevím, co to je, víš? Nevím, děda říkal, že někdo vykopal studnu, ale myslím někde na... Já nevím. Tady byl ten Jakub, tady byla Stodová, pod doma tam byly ty stabiláky, nebo s tím. Tak jim tady vzkáz. Jestli to mají ty původní, co Ivan jim to prodal, nebo může se na katastru pozrieť. Ivan se ti pozrie. Nebo Ale přesto Vánoš, běž opatrně, ať nemáš
škoda, že to bylo vždycky tak jako blízko u toho. Co to tady zase